Čau, to je tady Michal, vítám vás u 103. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle zase budeme těžit, ale nepojeme do branch miningu, ale teďka jsem si vzpomněl dopoledne, že vlastně jak jsem říkal točil ten Vortu, tak jsem si tam vlastně objevil, že tam mám označenou jeskyni u portálu do Rooftop Forestu, že pojeme tam, je tam taková pěkná trhlinka, takže tam pěkně zajdeme, čili já to asi musím doprodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme pondělí 17. srpna, teď je 14:02 odpoledne, tak jo, F5 a jo, výborně, mám točky, mám nějaký perly, a jak vidíte, tak mám zase autorský texture pack, protože ten nebuguje a jestli jste viděli poslední díl, kdo staví lépe, no poslední, vlastně předposlední, poslední byl vlastně ten World Tour, ale ten předposlední, čili tak když jsem tam udělal ten interiér, tak jste viděli, že Faithful mě neskutečně bugoval, čili jsem se rozhodl, že zkusím tady ten autor zase, že ten defaultní Minecraft mě už přijde takový jiný po těch několika letech, co jsem hrál s texture packem, tak to je prostě jsem zkusil tady ten, zatím nebuguje, tak, což je dobré, takže co bylo potřeba, skočím si do skladu pro dřevo, pro nějaký bloky si vezmu, že si vlastně jen kopu. Jídlo mám a dodělám si ještě nějaký torčky. Tak jo. Je to vlastně nezvyklá tady s tím, ale vypadá to ten sklad drsně, tyjo. S tím to vypadá drsně. Drsně to vypadá. Wow. Tak se mi to líbí. Ten sklad jsem vlastně s tím ještě neviděl. Počkej, potřebuji tyčky. Mám to nějaký tyčky nebo? Dvě tyčky, dobře. Je to třeba dřevo. Nějaký dřevo. A nějaký dřevo. No, ty si klidně vezmu jako zásob, nebo vezmu si plný stack, takže si vezmu tady takhle těch 7 a počkat. Ten stack si vezmu a tady z těch 7 si ještě uděláme tyčky. No a to je to dřevo, tak. Jo, takhle. A ještě takhle tyčky. Hop. Hop, tak. Pou. Drahýkovi jsou níž? Nebo kde jsou drahýkovi? Tady jsou drahýkovi. Tak fakt, úplně. Ty fontánu mám rád. Tady na to cestování je to nejlepší. Teď si doděláme torčky. Kolou zpátky uklidíme, co mě zbyl. Potom by mě teoreticky mělo tolik pereho stačit. Ale jdeme prozkoumat tu trhlinu. Takže vodu mám, jídlo mám. Věci mám. Ty šípy, mám ty šípy. Já jsem malinko dál za kamerou a co jsem se levelil u té pigment farmy, zase jsem měl nějaký za to mám rád. Tu farmu. Já to se nezvyk s tím hrát. Tak jo, a jdeme teda k Rooftop Forestu, takže to jíst. A Rooftop Forest je tímto směrem. Tak tam doskáčeme rychle. Nebudu si projít perly a rozkáču tam, tady je Stronghold. Potom tuším je teďka Rooftop Forest, další cesta. Jaká cesta jsou, myslím, až dál. A jo, tohle je Rooftop Forest, tady už. A vím, že tam bylo někde v té řece. No a tam mám tuším sloup. Vyknám, dneska jsem se na to dopoledne vzpomněl. Prostě, že to tam mám. O, ať se to nějak neseká. A už to asi jde v pohodě. Tak, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Má jsme tu. A jeden, to jsem rád, že jeden. Počkat. Já nemám písmu. Já jsem si zkoušel tiž, jak je potom něco ještě v kreativu. A tady je ta kejvka. Tady je ta kejvka. Tady mám ten sloup. Ani nevím, kdy jsem ho tady stavil, to už bude nějaká chvilka. Tak jdeme na to. Tak asi se vám může spustit, vypadá to, že tam teče až dolů, tak pojď. Tady je kobl. Jo, tady je kobl. A já nic nevidím, sakra. O! What the fuck? Sakra, tady není nic vidět, dobré, všechno něco je vidět. A slyšel jsem, jak po mě něco vystřelilo. A rád by jsem to našel. Nic
tak asi můžu vytěžit jako. Ty jo, potom dokud jsem ji stejskal. Jo, tady je cesta potom nahoru, tady to se musí zapamatovat, je tady ten velký vod, tady ten velký vodní proud, je cesta nahoru. Oh, creeper. Jo, to je stříbí v té vodě. Další creeper. Mrtvej, mrtvej. A kdo přežil? Gora přežil. A lapis. Výborně, takže tady ta strana je jak až prosvícená. Jdeme tady vytěžit. Mohlo by tady být opuštěj dvů. Kolik lapis dvů? Kolik je teda 18, ne? To mě na to, že jsem tam udělal 48, a tady to. Kámo, jsem tady tu jeskyni chtěl dlouho proskoumat, nikdy jsem se k tomu neodhodlal, vždycky jsem chtěl těžit, jak jsem na ní zapomněl a šel jsem do branchminu, ale jsem si na ní konečně vzpomněl, že jsem tu. A nevím, jsem nahoru. Osvítíme, projdeme, no spíš projdeme, osvítíme a já potřebuju. Perly teďka aktuálně ne, potřebuji tady kobostou. Samozřejmě bych byl extrémně nerad, když by mě něco přišlo dozad. Já to jsou moje stopy. O, stopy teda, kecám. Chození po té hlíně. Myslím, že za mnou něco pomalu čata. Aspoň to svítit, nějaký štěrk tu je. Nějaký kou, nějaký iron, jsem se na něj podělal. Oou. Unska, ale to ne. Mrtvej. Hnedka. Na jednu ránu. Nezahrávat si s Gorem. Gore je sniper. No, co to prostě je? Na díru. Tak, takže víme, že tady z té strany už na nás nic nemůže. Oho, co jsem to slyšel? Pavouka. Bez chvilku teda nese na ten zvuk zvyk, nese na ty všechny zvuky zvyknu, co to znamená. A já ale ten pavouk mi tady celkem vadí jak píská. Točky. A asi můžeme jít vytěžit tady ten kou a potom tam dolů. To vypadá, že nás to láká přímo sama. Taky mám novou myš, takže si ho musím zvyknout, ale jsem s ní hrál, protože je trošičku jiná než tu, co se na než tam minula, takže bude to, než se na ní zase zvyknu do ruky pořádně, aby jsem si ji ochmatal. Ochmatat myš. A já se divím, proč mě furt píšete, co piju. A já se vám ani nedivím. Redstone. A tady je láva. A tam vzadu to pokračuje, takže tam se chci jít podívat. Ne, to schválně čeká, jestli to spáchne tu torčku, spáchuji to. Jo, pokračuje to tam. Tak kam se chci podívat. Tak co tady je? Mohu tady být něco dobrého? A není tady nic. Ne, já jsem čekal, jestli pod tím bude ta láva. No to přesně čekal, jestli tam bude nebo ne. Štěstí tam nebyla. Což mě příjemně potěšilo, to tady je koulu. A tohle. Pájdu 106. Koukul jsem taky přemýšlel, jestli toho jsem dneska neudělal formu timelapsu. Jsem se rozhodl, že ne. Je timelapsu teďka poslední dobou bylo víc než dost, takže dneska se to asi pořádně nakomentuji. Žukáš, jaký tady té výšce? 18, no, tady by diamanty teoreticky za chvilku už mohly být. Ale iron. A zlato, proto si jdu. To tam nenechám, to je moje. A venku je koukám noc, jak to tam je venku tmavý. Nahoře. Necháme teče ta voda. Jo, vždy jsou vidět. A já chci to zlato.
Ale kou. Jsem si říkal, jestli jsem ho tady viděl, nebo jestli se mi to jenom zdálo. V tom šeru. On tady teď jenom fakt, jo. A co pak je tady iron? Ups. Svině. Snažím štěrk. No víš, teďka jsem mi hodil na ty cesty v tom parku. Co mi zase ten štěrk hodil, takže... To je zbytečný říkat, nesnáším štěrk. A on ten štěrk se mi teďka rozhodil. Co on naopak měl chlupama nedostatkový zboží. Momentík někdo zvoní, čili já jsem za momentík tady. Tak jo, běhlo asi 10 vteřin, než jsem tam došel, tak to zvonění přestalo, protože to nebylo zvonění jako přímo tady za dveřma, ale dole u chodových dveří. To zvonilo, ale už to přestalo, takže... Jestli se někdo třeba spletl. Je to bylo jenom chvilku, to udělal pip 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 a byl konec. Tam asi rozkočím, co? Myslím, tam tu dal tu točku, ale no, to je jedno. Ale sem poskočím. Dobře, ale musel bych se rozeběhnout. OK, takže... Myslím, že zombíka, to není úplně nejlepší. A on je někde hodně blízko. Ale nevidím ho. Škoda, ale by se musel střelit do... Hele, Enderman. No, tamhle tu ještě je hodně. A mě by zajímalo, kde je ten zombík. Ups, to prdol. Dolez, dobré. Pojď sem. Fuh, já jsem se holek. Oni jsou možná tam nahoře, u každé. On je blbec, on skočil, ne, neskočil do prdele. Dobrý, já to můžu odkopat. Máme ten Enderman. Ten zombík je kde? Nevidím. Čkat. Jo, tady je. Kámo, kuk. Podívej. Aha. Teď jsem odtrhl. No proč? Vidím přes ty šípy teďka. Je mrtvej? Není, do prdelky, ne! To jsem přesně věděl, no počkej. Hajza. Vedle. Teď jsi mrtvej. Já ti dám, kde mám ty perly, tady. To už těch věcí mám. Mrně, mám to. Mámhle nějaká skinka, panečku. Spíme ty točky dohromady a co ty tady, to tady už jsem byl? Enderman, koukám na tebe, dobe. On je hloupý. A co je tam? Sakra, nic než jsem chtěl. Nic, co je tam, tady mám ten shooter. To je šíp, jak tam jenom hoře. Blbé, koukám na tebe. Jestli ty amatér. No, koukám na tebe, počkej. Trefil jsem se. Mě to se asi děje, ale já nevím co. A nikde. Hop, hop, nejdřív projdeme tady tu vršek. Potom půjdeme na to dno. Já myslím, že jsem mohl dojít, dokud mám chodit kukli. Šeze. No, creeper. No tak jsem zapadl úplně dolů, dobrý no. Na mě jsem si chtěl toho creepera odstřelit z vyšší pozice. Umřeš. Je výhoda brát si svou luk. Mně se jich takhle chce zbavovat. Ne, je to až moc snadný. Ale redstone. Kopu kou, najdu redstone, to je dobré. A napis. Kopu kou, najdu redstone a napis. To je jako prší. Skvělá. To včera bylo pěkně. Dneska už takhle je. Dobré, nikdo mě to nespálil, ale já vám, že asi teďka budu kopat něco. No, když bych se vykopal, to by se asi nic nestalo. To je z toho creepera. OK,
Zlato, výborně, to byl výborný kopat tady ten iron, to se vyplatilo. Dobré. Dobrý. Sakra, něco neskočit. A chci zastavit tu lávu, bobo. Tady hrozně to švadí. Asi jsem ji zastavil. Jo, zastavil, dobré. Tak si pojádat, co je tady nejprv. Tady to je velký, ojojoj. Bombík. A tady jsem v bezpečí, přes tu vodu se nedostane. Jsem proto tady nejdřív posvítit. Ale tady je. Jeden. Tady jeden byl. Chtěl jsem to maso sebrát, ale ještě zase za chvilku zahodím. A tady je konec, výborně. Další chodba je bezpečná. A už se v ní nic spawnout nikde nemůže. Hleda, že by se něco přišlo, ale spawnout už se v ní nic přímo nemůže. Je tady hodně ironu. Chtěl zlata tady bylo celkem, už to už mám 12. No, do zlata. Vy naleziště jsme na tím jenom měli. O, naleziště. Ty, ložiska. A byli v nich celkem dost a bugujeme tam nějak vzadu grafika. Oh, oh. Sakra jsem čekal, jestli mě trefí, pojď sem. Mrtvej. To je velký, a díky logům jsem zapadnul, no to je výbor. Takže to mám 60 FPS, tak tady dole. No jdu to protěžit teďka. Osvítili jsme to teďka zase celkem dost, tak to jdu vytěžit. Ale ne, máme to. Nejduši nic nejde bylo, ne? Jo, tady byl ten kou. A ještě tam, na začátku, hnedka úplně. Tady. Vezmem to všechno s sebou. Hop. A zatím nejdu, tam to je hodně velký. Je to hodně velký, tyjo. Tady nádherně tady se jako těžit pěkně, no. Asi jen buguje grafika v tom místě. To je to samé místo jako předtím. S tím rozdílem, že teďka už je to tady prosvětlené. Počkej, když zkusíme tady to vypadá, že nikam moc nevede. No když, se jsem to spletl. No počkej, se možná potom dostaneme tady do ty místnosti. On to zapadlo, ne, on to zapadlo. Hop. Pozor. To kurňa za místnost, jo, tady jsem předtím zapadl, hele. Druhá trhlina. A sakra, zombík. Tady někde byl. Ne, to je creeper. Tady je zombík. Čím prostě tu tady to, tam byl ten creeper. Jo, ono to je tak. Oho, tady jsme zase v té strhlině. Aha. Nic tak.
A teďka udělám jednoduše, ještě mám teďka jak tak šklid, tak takhle uděláme si torčiky, tak pozor. Tak 4, říkám 4, ne 5. To mě vrať. Kou nějaký, tady není plný stack, takže z toho vezmeme hop, hop, a máme stack torčí. Dobré, jsme tu. Žijeme. Ještě tady to je hodně na proskoumání. Mě zajímalo, odkud tady zase určitě ten zombie. To bude někde tady, podle mě. Hele, pavouk. Vidím tě. Oh oh. Tak se úplně vynořují z té tmy, ne? Hajzlici. Hitnout creepera. Nebouknout. Sakra, hajzlici. Musel bouknout, že jo? Oh oh. Fuj ty vole, jak se nám vynořil spod toho rohu, to mě hodně štve. Nejhorší je, že žitnete jednoho zombíka a kvůli ze zbytek. A nechám, proč jsem dal tolik torčí. Nic, hop. Těžíme ten kol, když už to tady teda takhle rozbil. Vůbec. Oh, skeleton. Už jde pryč. Už jde pryč. Nevím, jestli chtěl ve mně vyvolat nějaký falešný pocit bezpečí, ty umři. Něco mi tady to zkousalo. A už to není. Borně, tohle je prosvícený. Já nevím, chce se mít nahoru, odkud to teče, to teče až tady odsud. No stejně bych se musel nahoru. Těžíme to všechno. Dobré. Ne, jenom bugovat, nebugovat, nic prostě nedělat, šlapat normálně. No tak, mám 30 FPS a chovra se mi kouša, když jsem měl 5. Hle, iron. Ten by jsem přehlídnul, by jsem nedal tu torčku. Kolik už mám ironu? Stack? A 49, a za chvilku začnu vyhazovat mou dropy, protože už jsem plný inventář. Tady vidím takhle ta voda. Tyjo, tady je iron, tady je iron. 49 jsem měl, tak uvidím schválně. Wow, tady ho bylo a máme 63, wow, tady ho bylo. Tady bylo dost ironu, no. No, skoč. To je hrozný, jak ten čas letí. Já jsem se dneska koupil na YouTube a dneska to je rok, co jsem stavěl tu výpalovnu, kterou mám doteď. Dneska to je rok, co jsem ji stavěl. Tady si to vezmu. To je rok, co jsem stavěl tu výpalovnu. To je něco, co? Jak ten čas letí. Já mám teďka aktuálně předtočil tolik videí, že už to vůbec není aktuální. Já mám předtočeno asi zase 20 videí, vrací se to jako bylo přesně před rokem, že prostě mám miliardu videí a nestihám vydávat, no spíš já nestihám uploadovat. Dneska od teďka odpadne, až otočím, tak budu uploadovat video, který teprve dneska vydám. Že je toho dost, no. Nestíhám nějak. Co jsem říkal, jak tam mám pořád hodně, hodně videí, který tam měl 10, 15 na YouTube soukromých a pak najednou se to nějak vyčerpalo, ty zásoby hodně rychle. Hodně tady je konec. Chci se ještě jenom mrknout sem. Tady to vypadá tak nějak zvláštně. Co to tu
zase je, pane bože. S takovým ohromí to tady je. A tohle beru, protože nemám jistotu podle velikosti těch jeskyní, že se sem ještě někdy vrátím. Tady to bereme sebou. To jako chci mít za každou cenu. No, mám to má sakra, mám 30 FPS a říkám, skáče mi obrazek, kdybych tam měl 5. Zombík. Někde. Co nevím kde, ale asi se blíží. Je to zatím řekl, kam chci jít tady. A tady už to máme rozlícený, výborně. Tak to bylo dobrý. Tak. Zekat. Aspoň se zatím dojem. Jako tam teďka chvíli koukli, tak jsme v rozlícený zóně. No, a nahoru nejdu. Moc daleko, moc vysoko. A mě se asi nechce stavit další kamenej sloup. Všech je tady na tom světě víc než dost, a už jsem se zatím vypředal o tom, kde byla ta trhlina, dobrý, jo. Je tam se teďka chci jít podívat. Plus samozřejmě ještě jenom do proskoumanování tam tu, kam jsem se předtím sesvanil pomocí té vody. Ještě nevytěžený iron. Jak je to možný? Zombík. Někde. Nevím kde. Prosvítíme tu, ať je tady klid z téhle té strany. Při nás dochází ten staktor, či to jsem měl. Ona točí na Ježíša, jsem měl se pustit stovky o tom, co jsem přišel k tomu zvonku, který představím se tam došel. O, tam to je hodně hluboký. Kam se to zase zapadlo? Těžit, všechno chci, všechno je moje. I ty budeš můj. Spálíme. Výborně, hotovo. Kolik mám na tom krumpáči? 14, ještě to je pohoda, jsem vlastně opravoval úplně celý. Ne, výhoda. Ale červený kytky, tak to obřadě ne, prostě. Tak to je dobrý, no. Viděl jsem jeskyně žlutý kytky, ale červený jsem snad ještě nikdy neviděl, takové jeskyně. Uzáš takovýhle, no, nejsme asi tak teďka hluboko, ať jsme takový normální hloubce. Všechen kouchci, všechen. A plný inventář, takže vyhodíme gunpowder. Jako první. Páč mi na nic. Ty indička má spoustní chrámů z nějakých výprav vždycky. Vím, že jsem si je tam bral, takže tam potřebuju. Ale. Sakra jsem už jejbat. Dej blok tam. A ty jsi na rozdíl ode mě umřel. Přišel jsi tady odsaď, jo? Co pak se tady chráně? Nějaký tajemství? Diamanty třeba? Který já by se mohl rozgrýfovat a vzít si sebou? Nic toho to stolik nechránil. Je to zase jsme... O, jak je to kulatý. Wow, tak tohle je dobrá jeskyně. Iron, ale nevím, jestli se mi tam pro něj chce jít. Asi ne. Nechám ho tam. Třeba někdy tam projdu, ale... Co je tam fakt už nechce. Dobré, prostě vytěženo.
Je to zase sem? No, já jsem předtím šel, ne? Nebo je to zase sem, nebo že jsem zase někde úplně jinde. Zase jsem ztracený, už jsem zase ztracený, už zase někde jsem začínal. Ale vím, že tady to je ještě... O, oh, a... Výborně, to jsem chtěl najít, ne? Takže jdeme sem. Tady to už je prosvícený, koukám. Ale nevím, proč jsem tam nezostavil tu vodu. Těžíme, těžíme, všechno vytěžíme, všechno bude moje, všechno vezmeme do výpalovny, kterou už máme rok, a která se nám smrti osvědčila a kterou nelituju, že jsem kdy postavil. Fakt toho nelituju, ta výpalovna je fakt pěkný projekt, který jsem si postavil. A už nezbírám šutry. A už nezbírám ani ten koule, že rotten flash. Šutry ho, toho počkat, co můžu vyhodit ještě dvě kosti. Zbytečný jsou dvě kosti. No, takže taky ještě dokonce chalkou. Tak to ne. Trhina. Pavouk, skeleton, takže... Ne, já bych myslel, že tam lobby to je na té stěně. Jeden. Vedle. Druhej. Jak odletěl. Hezky. Počkej, jaký je tady ta úroveň? 27, to tam budou určitě diamanty. Mohli by být. Počkejte, já si tady takhle udělám z tohohle místa screen, takhle pěkně. Takhle, F2. Tak a máme miniaturu do videa tohohle, hele, redstone. Ne, to je hlína. OMG. Ale budete uvolnit další místo v inventáři, hop. Zombík tady nějaký chcípnul v hlavě. A tady už jsme dokonce byli. Pozor, pozor. My už jsme tu byli. Akorát jsme to neprošli. Celý úplně. Dokonce. Počkej, já se můžu zbavit nepříjemností, takže. Nic. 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 A učte mi z těch šutrů. Díky lávo, pomohl jsi. Ale teďka už tady tě tady nepotřebuju. Ale co bych ocenil, kdyby si zmizela. To by bylo dobrý, kdyby se na tu lávu nějak využila, pak by vždycky zmizela. Ale za to. A hodně moc železa, takže jdeme těžit. Všechno to chci, všechno to je moje. Já vám to jasný, všem. Všechno tohle bude moje. Pojď, těžíme všechno hezky. Všechno to chci, všechno to bude moje. Měl se ještě něco mrknou rychlosti, takže momentí. Dobré, já koukám, že mi umírá brnění, tyjo. To je špatné. Páč, všechno to je mrtě dobrý brnění a nerad bych, aby jsem o to přišel. No tak. Ale jestli uděláme zase to čiky, tak po... Se uvolní na malinko místo v inventáři od nějakého koulu, tak. Pojď hezky. Hop. Vytěžíme to cestou zpátky. Joj, jak jsem sem zase dal ty dvě. Já chci o ty trhliny, já chci prozkoumat trhlinu, ale nechci tady ty postranní blbosti. Já chci do trhliny, tam věřím, že můžou být to jaká úroveň. 26, to je moc vysoko. To je zase úroveň pro zlato, no, že zlata díky teďka gold farmě mám opravdu neomezený množství, se dá říct. A když mě dojde, tak můžu jít kdykoliv na 3/4 hodiny ke gold farmě a mám další 15 zlatých bloků, jako posledně. Tak by, že ta gold farma je teďka od 1.8 i efektivnější XP farmou než Enderman farma. Kterou si vždycky všichni pochvalovali, kterou jsem si taky vždycky pochvaloval. Vím, že potom co v 1.8 změnili, trošku to změnili s XPčkama.
Chování XPček, tak to je dneška na někdo jinak. A chci to zlato. To už mě tady hodně dlouho trápí a já ho chci. Hop. Ej, proč to teďka jde na 5 FPS? 17, to je fakt výborný. Pojď aspoň těch 30, no takhle. Hej, proč mi tak hrozně skáče najednou? No nic, teďka to jde na 40, tak to zkusíme. Uf, tady jsem kde, tady jsem někde. Ale nejsem v trhlině, což mě malinko vadí. To bylo jenom, aby jsem tam viděl, tak to... Takže YouTube má v oblibě, aspoň teďka, nevím, jestli to třeba časem neopraví, hodně má v oblibě ty videa stmalovat. Co je to zase tady, máma? A tak už jsme šli. A teď si to tady nějak nevybavilo. Když jsme tady šli před chvilkou, to vím, ale nějak si to nevybavilo, aktuálně. Pojď, hop. Oh, hello, pane. Umřeš? Ale druhý tam jde. Ne? Kamera si zvyknu na tu novou myš. Hop. A já se tam půjdu podívat, aby se tam už nic nespawnilo. A potom tady na to kašu a jdu do kejvky. No, do kejvky, v kejvce jsem furt, ale... Otrhaný. Co jsem chtěl říct, otrhaný. Bože, to se sem... Ale! Tady možná je trhlina, ne? To hnedka se dozvíme, protože já se tam poleju vodu a skočím tam. Ale za to. Výborně, a takhle je to mělo být vždycky, je to prostě už nikam nevede. A ne, že to má ještě miliardu dalších východů. Nesekat. Kolik mám toho ironu už? Wow. 1, 2, 3. Přes 300 kg. 300 kg a 3. To je dobrý, 300 kg a 3. Tak, je dobré, máme. Teďka uděláme takový malý trik. Hop. A nyní je bezpečné skočit dolů. Zároveň jsem ani nedostal damage, ale nejsme v trhlině. Nebo jsme v trhlině? Možná že jo, ale... To je teď takový divný zakončení. Já si nevím, kde jsme na jaký straně, ale jako myslím, že jsme v trhlině. Teďka i zopravně podívám za sebe, tak uvidím tu trhlinu. No jasně. Tady to je velký. Šla by zastavit nějak ta voda? Šla by zastavit, podívejte. Hop. A je to. Páči, tady celkem docela nevadí. No spíš vadila, protože už není. Jediná voda, kterou chci, tak je tady ta, kterou si sem vyleju sám. Dobrý, nespracho to ani jednu točku. A je tam bude láva, ne, nebude. Ale já se budu odkopat to uhlí tam. I tam bude určitě láva. Jaký jsme tady úrovni teda? 11, přesně pro diamanty. Takže by tady mohli teoreticky za tím kovem bejt, co? Nebo tak za tím ironem? Ale možná tam nebude láva. Ale skákat tam radši na... Radši na tom stát nebudu, na tom kouvo, že budu kopat každé. Sem. Není tam láva. Můžu tam skočit? Můžu. Tady se teďka bojím vykopat, takže... Takhle pro jistotu. No, vidíte, tam už je.
Tady to taky nemůžu odkopat ten obsidian. Tak jdeme pryč. Teď už to je tady ta část, ale iron ještě. Teď to ještě není. Teď už to je. A jdeme sem. Sem, kam jsem se už hodně dlouho těšil. A já vůbec nevím, kolik máme natočínat, jo. Že potom, co jsem dělal tu pauzu, tak jsem potom to za chvilku trval, jsem zase si uvědomil, že mám ty stovky. Wow, tady je drsný. Wow, pojďte se na to. Trhina, jaký mám rád. To je pro mě trhina, tohleto. No, polož tam tu točku. Oh, nepadá to hlavně. Hlavně nepadá. Když se spadlo, ale tady. No, tu laf, ne? Pane bože, proč je ta voda blbá? Nahoru, nahoru. Už jsme tu. Hola. Iron. Jo, já jsem si předtím možná dělal ty točky, ne? Creeper. A to si vyskrýdnu. Vypadá pěkně. Pojď sem. Pal. Ústě odletěl a XPčka jsou všude možně potrhně. Jo, ne, tam, kde chci. A to na jednom místě. Hrozně riskuju, ale já ten iron chci. Dobrý, hlavně spadnou dolů. Mám nějak nic, se střelí dolů. Ups, dobré, chuj. A pryč odsud. Zavřít vodu. A potom do toho proudu skočit. Skáčem. To bylo trik, co? Já se bál, že se mi něco stane. Tak. Co to začíná? Nějak... O, tam je koule, já jsem tam nechal celý koule. Tak tam si potom hodíme perlu. No víte, proč já jsem tu vodu plaval, že jsem se mohl nahoru hodit perlu. No. Hodil bych si tam perlu, stál by tam skeleton, ten by mě se střelil dolů a byl bych tam, kde jsem byl. Hele, jedno zlato, druhý zlato, třetí zlato. O, to vypadá drsně. Tak odsaď to vypadá hustě. A tu trošku jsem teda dá hodně šikovně, takhle. Ten kou, já jdu pro ten kou, pak půjdu teprve dál. Ale jsme tu. Na poprvý. Oh, máme. Já jsem ho slyšel, jak se mě to skočil. Ne, můj kou. Můžu to odkopat? Oh, nemůžu. Jsou tam dá šutr. Který zrovna po ruce nemám. Dobré, teď už tam můžu. A ještě tady někde otravuje zombík, no to je dobrý, ale ty kam odeš dolů? Headshot. Jdu tam. Hop. Hop. Díky Fedrufovým, že tam můžu dovolit. Tak, teďka jdeme tam proto. V záruce. Víte, ještě pořádně nevím, co všechno tam je, ale jdeme proto. A mě to tady musíme někdo udělat bezpečný. Pro můj přestup. Výborně. Takže co máme tady? Tady je láva. Už nic. Už tady nic není, výborně. Teďka přemýšlím, odkud teče tamhle to, tam jdu. Tam jdu takhle, páčte jenom kousíček. Takže tam jdu a zostavíme tu vodu. Hrozně mě tu štve. Tak jo, odkud tečeš. Odtud. Aha. Dobrý no, takže to není jenom takový kousíček, to je mnohem dál, než jsem si myslel. Hop, hop, hop. Sakra, jsem se zatrhl do toho proudu. Dobrý, můžu to odkopat, je bezpečný tady na tom stát. Hej! Já jsem si uvědomil, že mám tady ještě jeden, tak pojď. Kaďka, ještě na řadu ty. Oh, oh. Dobré.
Když to nestačilo do té hlavy, to bylo trošku nepříjemný. To byla dobrá gorotrapka. Tam potom půjdem. Ježiš, jaký to teče zase vejšky. Jsme dobře vysoko. Je docela pěkný výhled. Ale. Hop. Nejkaždé byla ta kývka. Ta byla, hop. No prostě takhle mají vypadat jeskyně. Krátký, hnedka uzavřený, ale chce prozkoumavatelný. Žádný ne, ne žádný bosové. No zase plno, tak co vyhodíme maso. Ale maso už se myslím vyhazovat, tak proč mám zase v inventáři? Tak jdeme polejvat. Hop. Sledujte. To je kouzlo, co? Jistě to nikdo z vás nezná. Zlatíčko, pojď sem. Mám tě. Kolik zlata? 39. To zase bude pálit. Všechno se nahážu do výpalovny. Já si najdu tu cestu zpět. Redstone. Plno. Ale já už nemám. Já jsem si zase nevzal ten nový krafťák. Já si musím vyrábět další. Už mi milion ty krafťák. Tak pojď, krafťák číslo 1 000 000. A jako mě to vyjde, to vím, ale... Vadí mě spíš to, že zase musím dělat nový krafťák. Prostě doma už mám někde půsta ku krafťáku a nikdy si ho... Kolikrát jsem si ho vzal s sebou? Jeden... Stack. Ale druhý mě to nedá, dívej. Pořádně to tady všechno rozkraftit, zkraftit dohromady, prostě se skládat, rozkládat, poskládat a nevím co všechno s tím ještě ten krafták bude dělat, ale to je jedno. Já chci víc to v inventáři. Ale to by ještě mohlo být, jo, to vyjde ještě. A jeden mě zbyde. OK. Kolik jich mám? Zase staka 50. Jako je obvyklý číslo, to je staka 50. No mě aspoň přijde, že ho mám nějakou často. Je to vždycky vidět přesně takhle. Já furt odkládám ten prout, abych ho zastavil, ale já do toho musím, je to úplně jasný. Ale ještě ani nemám točky. Nahoru. Potřebujeme ty tři uhlí, co mi zůstaly. Já zde mám bloky. OMG, jak tam dám krafťák. A zase si ho vezmu. No již bych ho tady teoreticky mohl nechat, že jich mám fakt hodně, ale... Teď se mi ještě může hodit. Aspoň takový pozvolnej sestup. Já jsem to neskočil najednou. No výborně, panečku. To je obsidiánu. Ne, já jsem zapadl. Nějak chrapti... Dobré. Umlouvám se nějak, nějak jsem nějaký chrapot. To znamená, že už asi točíme přes 30 minut, protože už vystává mi zase schopnost mluvit. Jo, to bylo ještě níž. To bylo, tady to je, ten lapis. Ok, uděláme z toho zbytku. 2,50, já vlastně předtím jsem měl 12, takže
52 plus 12, 64, dobré. Že tam je nějaký bloky. Nějaký další zlato. Asi ne. A tu hýnu jsem dal zpátky. Ať se mi neplete. Jedna hýna. Škoda zahazovat sice, ale... Tak pojď. No, panečko, jak je to pěkný, že to prozkoumaný. Tam je samozřejmě svítí. To možná byly tam nějaká z těch jiskyně. Ty jo, diamanty žádný. Jdeme tam nahoru po ten kou. Ne? Tohle. A potom se asi vykopu nahoru, protože tam tu první trhinu, kam jsem se sváněl předtím, už asi najdu. Teď se to tam dobře seklo. Asi se někde nahoře načítá nějaký čanky, nevím. Jaký jsou vůbec teďka biom? Ukaž mi biom. Ukaž mi biom. Birch Forest Hills. Takže vůbec to, že jsem 2000 bloků od domova, tak dobrý. Co se asi nikdy nepodíváme, to je moc daleko už. Tam už asi nikdy nepřijdeme. Já mám pocit, že tamhle někde... Ah. Tak, já si zvyknu na tu novou myš, na to kolečko. Je citlivější než to, než u těch předchozích, že to byl jeden z důvodů, proč jsem ji kupoval tu novou myš, že už od ní odešlo skoro úplně to kolečko, protože když jsem chtěl rolovat nahoru, tak to je naopak dolů, celá stránka a tak. Takže, proto jsem koupil novou lajka, než si na to zvyknu, na tu novou citlivost, tak to bude chvilinku trvat. To je to nejvytěženýho ještě. Tak to ještě jsme šli rovnou nahoru. To by tady tohle to všechno nechal. Může tady je spousta ještě neproskoumaných jeskyň, ale bohužel, co najdu, to proskoumám, co najdu, toho zůstane neprosvícený. Co je třeba tady? No, ale jsme byli, ale nechali jsme tady tolik uhlí. A iron, hnedka za ním. Ty poky tady. Pojď, hop, nahoru. Tyjo, ložiska vedle sebe, dobré. Osvítit, hop. Co já z tohleto, pane, možná tam nechci, já už tam nejdu. Mám pocit, že jsem přišel tady od, tady z té strany, jakoby. Tady bude zase sloupu cobblestoneovej. Akorát bych jsem našel cestu zpátky. Ale tady jsou ty kytky, takže tady ne. Když to matně vybavuju, že jsem spíš šel na druhou stranu. Spíš tady tu taká někde. A kudy teďka? Tudy někde. No, jsem se tady val šutr. Místo bych na něj měl, tak bych se mu ještě tak vzal. Ne, trochu zase tím. Ne, počkat, ale. Ne. Tak to je dobrý, jsme tam, kde jsme byli. A zase vykopu nahoru, jenom, že já zase nenajdu ten portál. No už mám, myslím, souřadnice, ale. A jízdu nahoru. Tak abyste něco viděli, zároveň když by tady na mě něco spadlo, tak... Ať neumřu. Jaký jsme výšce? 43, takže to chvilku zabere. Říkám, tu trhinu už bych asi našel. Možná bych ji našel po dalším dání, ale nechce se mi. To máme natočenýho víc než dost, ani nevím kolik. Teďka na stupkách mám 37, nepočítám tamto, že...
nějakou tu pauzu, že už to možná v té hodině i bude. No už bych mohl být nahoře, ale. No výborně, jsme nahoře a plaveme. Jsme v Birch Forestu nějakým. Nevím kde. Nevím jak daleko od portálu, vůbec to tady nepoznávám, ale vím, že byli tam, jak zapadá slunce. Jo. No tam vychází slunce, takže by to mělo být na druhou stranu. Ne, máme to, hele. Ale tady nic tak je. A nic moc zvláštního. A tam to vidím. Už to vidím, už to vidím. Už to vidím, už to vidím. Tady jsme, doma. A jaká je poště ten krafták? A chci si udělat tyčky. A jednu cedulku. Op, jednu cedulku. Aha, dělá tři. To jsem se vlastně uvědomil. A chci si tady teďka napsat, když jsem zase přijdu, abych věděl, takže... Hop. A píšeme. Víte, že no. A... Abych věděl pro někdy příště, až bych sem zase někdy zašel. Když potom pochne, když až jsem půjdu těžit zase Dark Oak. Příště nepotřebuji, ale Dark Oak až jsem půjdu těžit, takže ještě potom věděl. Takže když se taková dobrá, tak budu vědět vytěženo a proskoumáno, konec. Jo, ten krafták si vezmu. Ten tady zrovna přímo nechávat nemusím, tak pojď. Mám ho? Mám ho, výborně. Zrovna, když to držím v ruce. Výborně, kde to jsem? A ah, dobré, dobré, dobré. No doleva. Co to tam je? Je to ghostu. A tudy doleva. Páč, ty cesty jsou po pravé straně, takže doleva hezky. Výborně, tady je Stronghold, vrátíme se zpátky, už to mám dost. Je už asi taky. Teda si tady na tu část vydá, ještě někdo vůbec kouká. Tak a teďka to dám hodím renderovat. Co je tady? Nic. Já jsem vlastně, když jsem stavil strom, tak jsem z toho vybral ten poslední zbytek věcí, co tam byl. Tady to smrkový jehličí. Aby už tam byl jeden surovej Dark Oak kmen. Tak ten jsem vzal taky. Nic taky, ale že... To všechno jsme tam natěžili, se hnedka mrkneme, takže... Máme jeden, druhý, třetí... Bez čtyřech. Čtyři taky železa. 40 zlata. Nějaký šutr. Co ještě? Jo, kousek rozdělíme, takže... To je jeden, druhý. Takhle a půlku z tohohle, takže hop, jeden. Jo, já se tady odhledně jeden z tak musím vzít. To je takhle. Ten hlubý tak jde sem. Tak a jak jdeme do skladu to uklidit, končíme video a... Bude to. Bude konec videa. Co víc k tomu říct prostě. Končíme video. A se někdy u dalšího dílu, co? Zase vám zase něco stavě, protože teďka jsme byli několikrát na průzkumu, nebo na těžení, takže zase někdy budeme o tom stavět, takže... Co vlastně jsem nesu? Hlínu a trávu. Takže... Hlína... Počka, to není hlína. A tráva jedna, jeden blok. Tak jsem tam vlastně vykopal, tak. Teďka dolů, takže... Patro poprosím. Díky. Anička to jsou dřevěný výrobky, dřevo, jo, ještě dřevěný výrobky, krafták, tyčky, bude tyčky, krafták. To asi dáme takhle a teďka to je do drájkou, takže ještě poprosím o patro. Takový můj rychlový tak tady. Takže a bloky, takže počkej, že co mám? Zombík?
Co to dělá zombík? Brně? Co teďka? Jo, vlky uhlí, takže... Tady, jo. Takhle už jich nemám málo. A redstone. Redstone, výborně, jdeme nahoru. Co je tady ještě tma. Tak jsem tam dal tu torčku. Tohle bych měl taky opravit, ale to už jenom sedí. Ale nechce se mi do tohoto, v tomhle videu. V tomhle videu už teďka, když máš se, že to ukončovat trošku si taky odpočívám hlasivky, tak jo. Není noc, ne? Já myslím, že to nemohlo být zdole, že ten zombík je někde ve skladišti. Jak neříkal jsem, ale tady jsem trošičku tu sepičí farmu, kde jsou ty sepice. A tam jsou. A jak jsi se dostal ven? To má být vypnutý. Malinko budeme dělat upgrade, tady ta farma se mi moc neosvědčila. Jako pravda něco tady je, ale... Budeme dělat upgrade. Může nie, že by se mě nahoře? Neži ty vodě. Co to tam zase je? Proč vada jdou? Že tam jsou mňaví. To se bys tam vědost, takže zase příštím. Takže někdy budeme dělat jinou farbu. Zkusím myslet něco svého, nějaký svůj design. Už mám takový nápad, jak by to mohlo fungovat. To zkusíme potom. Hop. Já to vlastně potřebuji nahoru, že to je jedno, že jsem spadnul. Aspoň sudej si tak pera. No ta ne sudej si tak, sudej počet. Pera. Jo, ukončíme to. Jo, já to tady ještě ukončím, děkuji vám za shrnutí a doufám, že se vám tady to líbilo, doufám, že jste se o něj moc nenudili. Máme proskoumaný a udělaný takový jeden menší rest, který jsem měl už nějakou tu chvíli a já se s vámi tady pro dnešek koučím, ještě jednou vám děkuji za shrnutí. Říkám, doufám, že se vám tady to video líbilo, proskoumali jsme tu jeskyni, kterou jsem chtěl proskoumat docela dlouho, a na kterou jsem tenkrát úplně zapomněl a vzpomněl jsem se na něj, až když jsem tam v tom toho portálu byl vlastně až při tom Volturu před 2 měsíci skoro už, tak jo. A já se s vámi tady pro dnešek koučím, děkuji vám za shrnutí a zase někdy ahoj.